Náhodně nebo záměrným vypuštěním se teď dostali do přírody, kde ohrožují ještěrky. Chtěl vidět tebe, kdyby se to měla hledat. To jen nějaký šikovný místní kutil vystříhal z křoví lvího krále. Takže místo svého původního živého plotu má teď na zahradě opravdu obrovského hřivnáče. Co to je? No, hřivnáč je, že má tu hřívu, co se tak říká. Platí, jo? Jo, to platí. Taky pták, ne? Není. Tak. Jo, tak pojď. Tak jo, tak. To je to, ne? Ne, ne, pojď, ještě tak pojď. Tak. Já už se smát nebudu. Vilmo, Vilmo, skoncentruj se, už končíme, prosím, ať to máme, už bude 9 hodin, pojďme. Počkej, nech to začne mít takový ten... Tak vážně. Jo, jo, jo. No prosím tě, pojď. Tak. A proč se nejme? To se dozvíš potom. Ono totiž, jak začne mít vytřeštěný obličej, tak čůrá už. Už?